milí čtenáři Echa, milí posluchači, já vás tentokrát v zastoupení Dalibora Balšínka vítám u 10. jubilejního podcastu Porada Echa. Tímhle zdravíme Dalibora na jeho zaslouženou dovolenou, kde nabírá energii pro podcasty příští. Já jsem Lenka Zlámalová a dneska to budu moderovat. Po mé levé ruce sedí Ondřej Šmigol. Ahoj Ondřej, vítej. Dobrý den. Jirka Peňáz, Jirko, dobrý den. Ahoj. A Dan Kaiser. Ahoj. Ahoj, Dane. Tak, tentokrát po dlouhé době se vyhneme tématu prezidentská volba. Všichni si už oddechneme, že se v tom už nemusíme dál nořit. I nový zvolený prezident Petr Pavel se rozhodl, že občerství veřejný prostor tím, že se na něho z něho na týden stáhne, takže je to vzácná příležitost pobavit se trochu jako o tom, co z prezidentské volby vyplývá pro opozici a pro vládu. A my v novém Echu otvíráme takovým trošku netradičním obrázkem muže, kterého ne možná všichni znají. Je to zbouřenec proti Andreji Babišovi, moravskoslezský hejtman Ivo Vondrák, který fakticky jako první zavelel k tomu, že nevolí Andreje Babiše v té prezidentské volbě, ale Petra Pavla. Dan za ním vyrazil do Ostravy, kde nasával Vondráka a atmosféru. Pobavíme se tím pádem o celé budoucnosti hnutí ANO a Andreje Babiše, což jsou takové trošku ty trosky, které zbyly po prezidentské volbě, a zároveň je to příležitost vrátit se po dlouhé době ovlivněné tou prezidentskou kampaní k vládě Petra Fialy, která snad konečně se odhodlává po roce, kdy na domácí scéně jen hlasila největší potíže k nějakým systémovým změnám. Tereza Matějčková udělala velmi zajímavý rozhovor s německým sociologem Rosou, který mluví, je to podle různých zdrojů jeden ze tří nejvýznamnějších německých sociologů, a mluví o zrychlování času s ním a o tom, jaký to na nás má dopad. Pak se trošku zastavíme s Ondřejem u čínského balónu nad Spojenými státy a Dan přispěje jednou statistickou novinkou z demografie o počtu narozených dětí. Takže Dane, já bych začala asi tebou. Tvým dojmem z pana Vondráka, co pan Vondrák říká, jak po schůzce s panem Vondrákem analyzuješ v téhle situaci, co se děje skutečně v hnutí ANO. Jenom ještě bych chtěla říct, že ten podcast natáčíme 8. února, to je den, kdy se večer má sejít předsednictvo hnutí ANO a rozhodnout o osudu Andreje Babiše, nebo lépe řečeno, Andrej Babiš oznámí hnutí ANO, jaký bude osud jeho a celého hnutí. No, máme k tomu titulku Vzpůra proti Babišovi, která je možná lehce zavádějící, protože mě tam Ivo Vondrák minulý týden prozradil, ale embargoval to právě do dneška, do středy 8. února. Že a teď už o tom můžeš mluvit? Teď už o tom můžu mluvit, protože předpokládám, že ten podcast nepustíme hned. Podcast do 9. ráno, takže dodrží se panu Vondrákovi. Jenomže pan Vondrák tam mluví o tom, že vlastně on žádnou spůru organizovat nebude, že on teď naopak položí mandát toho místo předsedy hnutí ANO. Dost zajímavě tam vysvětluje v rozhovoru, proč a jak předsednictvo funguje a že vlastně nefunguje. A může tak být jenom malinko jako konkrétnější, jako v čem nefunguje, nebo no tak zase nechci úplně z toho všechno vyzradit, ale docela tam plasticky popisuje, jak za ten rok, kdy on byl místopředsedou, zjistil, což teda opravdu překvapení, že jo, že Andrej Babiš moc nebere zřetel na svoje kolegy ve vedení a větší roli tam. A Ivo Vondrák byl překvapený? Vondrák se tváří, že byl překvapený. Tak to je možná jediný. Takže by mu to každý věřil. A já jsem úplně neodcházel přesvědčený o tom, že to teda takhle bylo. Ale nicméně mluví tam docela zajímavě o tom, jakou roli hráli i na těch předsednictvích nebo na těch poradách lidi, kteří vlastně přísně za to nemají politickou funkci, protože jsou to marketéři nebo ty lidi typu Marka Prchala a Vladimíra Vořechovského, což teda není marketér, ale jakoby důstojník přes, nebo byl důstojník přes tisk, jo. Tak tam mluví zajímavě, tam vyjmenovává, jací třeba lidé, sociologové nebo politologové se občas přimotali při nějakých poradách hnutí ANO, kteří vystupují v televizi jako nejnezávislejší politologové na světě, nebo aspoň v České republice. A můžeš jenom zase trošku naladit čtenáře? Chci říkat ty jména, ať si to koupěj. Jedno řekni. Tak jak no ne, tak
známý demoskop doktor Jan Herzmann třeba. Jakože chodil přímo na předsednictva hnutí? Ne, ne na předsednictva, ale na nějakých programových konference a radil jim tam, co mají nebo nemají dělat. To je zajímavé, protože já teda jenom vsuvka, jo. Já jsem nikoliv diskutující moderátor, ale s panem Herzmanem jsem strávila docela dost času na Nově při komentování těch prezidentských debat, kde do pana Babiše docela tvrdě šel, takže tohle je i pro mě jako celkem zajímavý insight. No a je tam... To, čemu ty říkáš insight, nebo mi staročiši vhled, jo. Tam je tam zajímavý vhled, jak hejtman Vondrák popisuje, že to hnutí, do kterého vstoupil, tak bylo daleko víc vlevo, než si myslel. A ten rozhovor je vlastně, myslím, jako v ekonomické politice, a rozhovor je trošku takový bildungsroman o tom, jak se to jako uvědomuje a získává, kdy na to zkušenosti. Promiň, kdy na tom hejtman Vondrák přišel? Že se objevil v levicové straně? Je tam zajímá jedna věc, kdy mu, on tam přesně datuje, kdy on jako hejtman Vondrák se ještě dovolával toho, že by měla být ta liberální v optimálním případě středopravicová formace a kdy mu Andrej Babiš explicitně řekl, že ne, že dělají levici. A v jaké je to době? Jenom před rokem. Cože? Hejtman Vondrák se před rokem domáhal středopravicové politiky. Tak já myslím, že čtenář a posluchač si udělá. Ale pak si ještě myslím, teda bychom u něj jako zase neprodlívali příliš dlouho, že druhá rovina toho rozhovoru je o budoucnosti. No. Hnutí ANO Andreje Babiše a to byl vlastně záměr, proč ten rozhovor dělat, že jo. A k tomu se právě teď dostaneme, to tady trošku probereme. Tam je hejtman Vondrák zaujímá takovou agnostickou pozici, takový, že prostě, že neví, ale že to vlastně, že to vlastně v tom hnutí ano, nikdo neví, že to pravděpodobně v tuhle chvíli neví ani sám Andrej Babiš. Jo? Používá tam příměr ze Schrödingerovou kočkou, že jo? Kdy kočka je současně živá, mrtvá a říká před tím týdnem, že 8. února, což je tady dnes, bude, jak on říká, bifurkační bod, to znamená bod, kdy se to může vydat, kdy se Andrej Babiš může vydat tím či oním směrem a říká tam některá kritéria, podle kterých by čtenáři mohli poznat, jak se teda Andrej Babiš rozhodl. Co z těch dvou variant bude to pravděpodobnější, zase bych je tady úplně nechtěl prozrazovat. Ono dneska se objevilo hodně názorů ještě teď, než nacháčíme ten podcast, že to v téhle chvíli možná ještě ani neví sám Andrej Babiš, což asi hejtman Vondrák v zásadě taky podporuje. Zajímavá věc, ještě možná řeknu, já teda za sebe nebudu dělat odborníka na hnutí ANO už, protože... To jsem s tebe udělala já teď. Že když jsme zakládali jako tak několik let trvala v podstatě kladba, kdy se s náma skoro nikdo z nich nebavil. A když jsem ty, která jel dělat rozhovor s panem Vondrákem, tak jsem se přece jenom snažil s některými těmi anonisty nebo anoisty bavit. A vyrozuměl jsem z toho, že jeho šance na spouru, čím se zase vracím i k tomu titulku, nejsou velké, ale že si to trošku jakoby zavinil sám, jo. Že ti lidé mi říkali, že on v hnutí ANO měl hodně dobrou pozici, nebo pořád asi má. Ale že to, jak teď vystoupil proti Babišovi před prezidentskou volbou, je tam vnímáno jako výron čistého oportunismu, jo. Že se to tím vlastně jako trošku zkazil. A že kdyby to dělal nějak taktičtěji, tak by třeba prostě do půl roku mohl být tím lídrem on, ale že spíš asi teda nebude. Hele, jenom jedna vhledová otázka, pak se o Babišovi budeme bavit mezi sebou i ostatní. Prosím tě, ty jsi tam byl už poté, co skončili u Babiše pan Bořechovský a paní Barta, nebo byl jsi tam předtím? Přesně v té době. Jaké bylo vysvětlení? Nebo on ještě nevěděl. Jo, to on nevěděl, takže o tom... V době, kdy jsme se bavili o Schrödingerově, jak se zrovna byly vyhazována ta trojice. Jasně. Jirko, jak ty vnímáš, nebo jak vnímáš budoucnost Andreje Babiše a celého toho spolku, který tady dneska teda jako bral skoro 30% hlasů v parlamentních volbách a 42% hlasů v prezidentské volbě. Ty jsi totiž zároveň do toho salonu udělal velmi zajímavý salon o jednom z těch tří krajů, který volil Andreje Babiše. Takže kdybys možná popsal i právě s ohledem na ten tvůj salon, jak vnímáš celou tu budoucnost a vysvětlení, proč ti lidé vlastně Andrej Babišovi právě tady věří? Nebo proč mu ty hlasy hážou? No to je otázka, že jo, pro sociologii a pro všechny možný
analytiky. Ty tam velmi poctivě hledáš, myslím, v těch socioekonomických kategoriích. Nebo ani ne pro sociologii, ale i pro pedagogii a pro věžce z té koule, ale já si myslím, že stanou noví Babišové, že pravděpodobně někdo tuto část obyvatelstva musí obsluhovat. A mohl bys teda trošku jenom vyložit ten salon? A tak to je mi takový osobní téma taky z toho důvodu, že já jsem kus života prožil v těch Karlových Varech a ne v Karlových Varech, v Karlovarském kraji, tehdy se tomu říkalo Západočeský kraj, že jo. No a takže z toho důvodu prostě na něho tak jako se tam vracím aspoň myšlenkově a sleduju ho a mám pro něj, myslím, trochu pochopení, jo. Ale samozřejmě už takový pochopení jako člověka, který ho opustil a do určité míry by se dal říct zradil. Tam se bavíme o tom, jako že tam prostě strašně moc lidí prchá z toho kraje. Mm-hmm. A jak bude někdo, kdo se, dejme tomu, já nevím, cítí šanci být jinam, tak tam jde. Že jo? To je prostě strašný prokletí té naší periférie. A já jsem vděčný za každýho, kdo tam zůstane. Jo? A vlastně vždycky to beru skoro jako takovou jako takový nesklamání, to nemůžu mu do toho mluvit, ale něco jako je to ztráta vždycky, když lidé zůstávají. Tam mimochodem jako to mají praktické důvody a tam není žádná vysoká škola v Karlovarském kraji například, takže všichni prostě jdou studovat, tak jdou mimo Karlovarský kraj spousta jich tam zůstává. No a nebo se nevrací teda. Ale jo, ale co se týče toho Babiše, tak oni to je jedno z těch vysvětlení je, že to je úplně přirozená vzpoura periférie proti centru a jestliže se Babiš nějakým způsobem identifikuje nikoli, nebo respektive jestliže centrum odmítá Babiše, no tak tam ti lidé budou volit. Čili takový, oni vlastně ti popisují ten klasický vzdor, ano, že oni nevolí pro Babiše, jasně, ale volí proti tomu centru, ano, že to je antisystémová volba. A nyní to prostě vyšlo tak, za Zemana to vyšlo, já si myslím, že ta korelace mezi Zemanem a Babišem, i když prostě samozřejmě víme čtvrtina lidí, kteří volili Zemana, tak nyní volila generála Pavla, jo, ale já si myslím, že to platí, takže prostě pokud by Babiš zmizel, no tak prostě přijde nějaký jiný Babiš, to je jiná věc. Ale co se týče konkrétně Babiše, já si myslím, já jsem četl závěr toho rozhovoru s Vondrákem, kdy on tam má hypotézu, proč vlastně tedy, co ho do té politiky Babiše přivedlo a že to nebyly peníze ani možná moc jako z části, ale touha po nějakým společenským, já nevím, prestiži nebo uznání nebo něco takového. S tím Vondrákem úplně souhlasím, protože takže člověk, který je závislý na právě na těch náměstích, nebo já nevím, prostě na těch lidech, kteří mu poplácají po zádech, což on dlouhou dobu měl, Babiš, no tak se toho jen tak nezbaví a prostě co by jiného v životě dělal. Jak víme, nečte, jo, prostě on nemá tu touhu, jako spousta lidí se těší, že... Myslíš, narážíš na Zemana, bungalov plný? No jasně, tak spousta lidí jako říká, výborně, budu mít čas pro sebe, nebo takový, a to pravdě po mě u Babiše neplatí. On ale tím ale myslíš, že nečte, ale že nemá koníčky fakticky. Že nemá koníčky, že nemá vlastně nic jako on svého. Potřebuje prostě, on je klasicky závislý jako na nějakým, kdyby uměl zpívat, tak by byl zpěvák možná, nebo a chtěl, toužil po nějakých amfiteátrech nebo tak. Jo? I když je zároveň prostě nějakým způsobem, to je vlastně spoustu lidí odpuzuje, že jo? Není to prostě ten jako ten miláček na první pohled, jo? Ale těch miláček, té druhé vrstvy, nebo těch lidí, kteří u něho cítí, co si jako zastání, tak toho posiluje a to je motorem toho jeho bytí. Hele, no. Ty jenom ještě vlastně tam sezval docela hodně lidí, kteří jako z toho kraje sešli a vlastně umí ho nějak nahlédnout. Mluvíš o té frustraci, která vlastně vede k volbě proti elitě, proti systému. Ta frustrace podle tebe vychází z čeho a co se s ní jako dá dělat, protože ty kraje jsou tady tři. Není to nutně, abych tady polemizovala s tvým názorem jako periferie, protože ona máš taky periferii na jihu Moravy, máš periferii na jihu Čech, máš nějak periferii v Liberci, ale je jasně, to, jsou to jasně. Prostě bývalé Sudety, jsou to kraje vykořeněné. Jenom jestli si víc ještě třeba navnímal, co je důvod té frustrace,
A co je třeba řešením toho stavu? Tak tam stačí přijet a vidíš to, že jo. Jo, prostě to je něco, co je evidentní, ale... Počkej, lidi, tak spousta posluchačů tam samozřejmě třeba nebyla, tak jim to trochu... No jo, tak oni tam byli v Karlových Varech na festivalu možná, že jo. No právě, no. To, ale... Jako popu to úplně nenavnímáš. Jo, jsou to kraje jaksi devastované. Není to jako, že by tam prostě člověk se ocitl úplně ve Vřesoví, kde tam je obrázek z Vřesové, což je místo, který málo komu něco říká, ale je tam obrovský kombinát. Jo, tam se to uhlí ze Sokolovského a severočeského kraje spaluje a dělá se z toho plyn, čili díky tomu tam já nevím, jaká část republiky topí, tak tam měl Babiš 93%. Jo? Samozřejmě je to malá obec, jsou tam, nebo co je to taková díra, jo? A tam prakticky všichni volili Babiše. Jo? A těch míst je tam víc, kromě míst, kde jsou, kam přijedou lyžaři. To je to, no jo, no tak prostě jsou tam nejnižší platy, jsou tam nejnižší, vlastně to, tam je ještě zmínka o tom, že to drží pendleři. Jo, tam je právě ve statistikách... To mě právě napadlo, na to, že vlastně ti lidé můžou jezdit, pracovat jinam. No jo, ale tím se neřeší, jak si ta frustrace v tom kraji. No jo? Tak trochu řeší. A... Tím, že si přivážíš více peněz, tak tam můžeš platit si za víc služeb. Jako... Jakou si prosperitu tam přivážíš, pokud tam dál bydlíš? To byla otázka, jestli na Sicílii, kam odjížděli lidi do Švýcarska, jestli se zvedla Sicílie tím, jako že se potom ti lidi vraceli. Jednak se moc jich tam nevracelo, hodně lidí prostě, když už se pomohli, tak šli někam jinam. Ty máš, a ty mluvíš o pendlerech, to je něco jiného. No, pendler je něco, pendler je pro mě ten, kdo se vrací denně. Postaví si často nějakou vilu za to, která prostě nemá už ten kontext, jo. Spíš to ještě zohyzďuje ten kraj, jo. Není to, co prostě vlastně tráví ten čas, o tom mluví potom ten roza v té rezonanci, jo. Jo, k tomu prostě se... na to, aby člověk vytvářel nějaký tu kvalitu toho prostředí, tak tam potřebuje žít a potřebuje prostě mít nějaký vztah. Jasně, jiný, to je to asi tam... podobné třeba u těch satelitů, kam ti lidé vlastně no, jezdí, jen přestávat, to jsou ty zvané vnitřní periféry. Pocit, jako tady je to krásný. No jo? Domov, že jo? No, tady domov. Je to něco, co by, protože vlastně tam se skutečně jenom část té existence tam provádíš. No tak to platí pro to Karlovarsko, jo? Pro ty oblasti, které jsou mimo ty centra, Karlovy Vary, Mariánský Lázně a tak, ale potom prostě tam ta vnitřní pustina, která tam nastává ze známých důvodů a vlastně to vysídlování pokračuje. Já potom ještě můžu, že to tady máme s Danem takový letitý jako téma, proč to vlastně je, jo, pro mě no, tak je to ten... řekni, tak i Dan do toho no. Může vstoupit, jako protože Dan zase má vztah k tomu druhému z těch krajů, který jenom v suvka, těch nenechám mluvit, který je Ústecký kraj, kde vlastně některá ta čísla byla horší než v Karlovarském kraji, protože v tom Karlovarském kraji ten Babiš za celý ten kraj to bylo o prsa teda, na rozdíl od toho Ústí. Tam to bylo 50,99, jestli se nepletu, ze kterými vyhrál. Jo. No. Promiň, dořekni to, ty důvody. Ty jsi mluvil o sudeckých knížkách. A já už vlastně nechci mluvit o sudeckých knížkách. Ale právě paradox přece jako toho těch našich sudet je, že to, a to tam o tom mluvíme v těch, ale to je, každý už se domnívá, že to prostě přejde po těch nějakých letech a že to... No ale tak vlastně, asi to zjevně nepřichází, ne? No asi to zjevně nepřichází. Protože každé volby je to, teď to bylo vidět strašně markantně, protože prostě zmizely i některé další fenomény těch vnitřních periferií, sídliště, některé vesnice, zůstalo jenom tohle, takže se ukazuje, že ten problém je tam vlastně největší. No, jak tam ty mý diskutéři říkají, tak asi zůstane. Samozřejmě, oni pochopitelně zároveň říkají, nemůžeme pořád o těch krajích mluvit tímto způsobem, jo, protože ty lidi to frustruje a ty lidi potom jako no, hlavně jsou tam ještě, nechtějí chodit, je to špatná reklama na ten kraj. Ano, nechtějí tam chodit a tak. Nicméně jako zase na druhé straně jako mlžit kolem toho, že vlastně to tak jako není, že už se to zlepšuje, nebo tak, to asi taky není řešení. Ale poslední otázka, Ne, já bych jenom v suvku, tak jako postižený člověk z pohraničí, jo, ale si myslím, že tady ty prezidentské volby jsou vlastně špatné volby, které pakliže chceme, aby volby vypovídaly o aktivitě lidí a takhle, tak tady ty volby jsou zavádějící, protože speciálně ten souboj Babiš-Pavel je přece byl vedený z Babišovy strany tím, co ty si tady popsal. Nebo co popisujeme dnes a denně, jako jistá frustrace vůči těm jakoby namyšleným, ale ta namyšlenost těch lidí opravdu je, jo, a hodně lidí... Počkej, ale tak to nespochybňuješ, to, co říká Jirka, naopak. Já to chci doplnit, hodně lidí v tom kraji,
kteří volili Petra Pavla, tak, tak to je pro ně takový jako akt lepšolidství, jo? Jo? Ale počkej, není to hrozně povrchní znak? To, co... No já nevím, já se jako s lidmi, se kterými se bavím a který volili Petra Pavla, tak, tak, tak u nich vidím i v jiných tématech už několik let. Takovou jako namistrovanost na ten svůj plebej, na to svoje plebejské okolí, jo. Jasně, taky tam prostě byly místa, kde to nebylo, kde by 40% volilo Pavla a mělo prostě ten důvod a potom je tam taky spousta lidí, kteří prostě vůbec nemají, respektive žijou v tom kraji, ale žijou prostě životem středních vrstev nebo vyšších středních vrstev. A kde si část těch mariánských hlas dneska bez pochyby. No jasně, i v Sokolově dokonce žijou lidi prostě, kteří rozhodně nejsou žádný chudáci. Tak ten Babiš tam neměl všude 90%, aby jsme zase jako to dali do kontextu, ta Vřesová je malý. Zajímavou věc, že prostě třeba ve třech se, že tam, že pohraničářský obce mohli volit Petra Pavla kvůli tomu, že to byly bývalí lampasáci. Tak, tak to by asi, to by asi možná mohlo platit pro to Tachovsko, což je jako bývalý vojenský. Dobrý, ale to by stejně tak muselo dopadat na Šumavě, jo, když jsme u toho v jeho českém. Na Šumavě taky by ty čísla byly lepší pro Pavla. Jo, ale byly nesrovnatelný. Ne, já jsem jenom chtěl říct, ve mně se trošku něco bouří, když pokud vzniká dojem, že těch skoro 60% lidí, kteří volují Petra Pavla, tak, tak to mají v hlavě srovnaný a vědí, jako co se ve světě děje. Jo. No, ne, takhle to není určitě. To jsem dokonce v tom salonu od tebe čet větu, ze kterých jsem jako vydedukoval, že to takhle zjednodušeně nevidíš. No vůbec já to takhle nevidím, samozřejmě. Bohu, jestli já bych tam nevolil Babiše, abych to teda trošku ze strany ze sudeckého souboje Karlovy Vary Ústí jenom dala na zem. Co ty lidi, třeba Jirko, když jsi s něma bavil, co považují za řešení toho, protože to skutečně jedna... Tyhle lidi většinou odešli z toho kraje, jo? No ale co si myslí, Praze, ale asi stejně jako ty ho mají rádi, nějakým prostě způsobem třeba... přemýšlí o něm. No, a co vidí jako řešení té situace? To asi to je na Nobelovku, že ho najít řešení tady v tomhle, nebo na nějakou sociální... Jasně, ale deskripce často nestačí, tak jako jste se i bavili... Asi ty lidi říkají, no tak samozřejmě... naspat tam co nejvíc peněz, pochopitelně. Já jsem se dneska dala zdrženlivost, že jako moderuju, ale na to zacituju slavný výrok. Držíš 4 hodiny, to je dobrý. Zacituju, díky Dane za kompliment, zacituju slavný výrok německého ekonoma Hanse Wernera Sinna, který mluvil o Řecku a o jižní Itálii a říká, pro boha, nikdy neposílejte do střední a východní Evropy takové dotace, protože jinak dopadnete jako v Řecku, kde každý normální člověk, který chce dělat biznis, je nutně považovaný za idiota. Je mnohem jednodušší říct si o dotace a nic nedělat. Jo? A to je, jako nalít tam peníze, je cesta do pekla. Americké černožské komunity, asi Ondřej by tady o tom mohl mluvit dlouho. Ne, to řeknu, jo. Samozřejmě, já jsem před lety bych ještě řekl zrušit Benešovy dekrety, jo. A to už nemá smysl, jo. Protože ti Němci, kteří by tam chtěli bydlet, tak už tam bydlejí, nebo jsou tam, jo. Bez ohledu na to. Jo. Ať je jich pár asi. Jo. Další věc je, existují takový manuály, jo, co tam je třeba, samozřejmě je tam nejvíc vyloučených, takzvaných vyloučených komunit a je tam nejvíc prostě romského obyvatelstva, třeba v Chebu jako, nebo v některých. To se místech. Asi ale nedá s tím Ústím nebo s tím Severem úplně srovnávat. No, myslím, ne? Že skoro dá. Jo. No a jo. Je to podobný. Je to podobný. Je to podobný. A samozřejmě prostě tam ty peníze by byly jaksi na něco, co si možná je kvadratura kruhu a možná to ani nejde. A samozřejmě je to prostě jako změnit jejich perspektivu životní a to znamená myslet na to, že já nevím, horizont nekončí příští týden, ale že prostě, že asi pravděpodobně z toho stojí bídy se ty lidi dostanou že si udělají aspoň, že se vyučí nebo dostanou se do školy. Ale ono je to možná jako tvrdý, stalo se to i v některých jiných oblastech jako po světě. Ta krajina je krásná, třeba na tom Karlovarsku, ale jestli opravdu právě to, že ti lidé v tom produktivním věku tam teď odejdou do těch center a stane se z toho třeba víc jako službově turistická krajina. No, to musí potom se z toho stane pustina spíš, jo? No, jako jestli tohle vlastně... Na druhé straně v Bavorsku nebo v Sasku je ta krajina podobná, ale jsou tam lidi, zůstají tam lidi. No tak v Sasku teda bych s tebou celkem dost polemizovala. Jsou tam Krušní hory, jo? A v Sasku je krásná krajina. Ne, je, ale polemizovala bych s tím počtem lidí, ty vymírající města ale v Sasku. Samozřejmě, jasně, ale
když přijedeš na druhou stranu, tak je to plno vesniček a plno městeček a je tam Sasko. Jsou krásně upravený, ale nejsou tam lidi. Sasko, no, jak který? A Sasko je, to má právě, to, je, to vytváří, to se málo ví, ale Krušní hory byly vysoce obydlené hory. Mm-hmm. Jo? To byly vůbec nejobydlenější hory v Evropě. A na saské straně samozřejmě ta hustota zůstala zachovaná. Jo? Sasko bylo mělo největší hustotu obyvatel z celého východního Německa. Samozřejmě, že teď tam odcházejí a tak dále. Nicméně míra turistického ruchu a služeb a tak dále je nesrovnatelná s tím, co je na té české určitě, straně. Určitě, ale jako, že vlastně tohle je možná jako jedno z řešení, ty lidi tam za každou cenu nedržet, protože pokud tam jako nejde nějaký biznis, tak... Těžko jako čím se budou živit, víš? No jasně, samozřejmě to je otázka, co vlastně chceme, jo? No, asi proto když to dává mě, tak je odvolat. Když se díváš na stav Karlovarského kraje před 100 lety, no tak je to vysoce vyspělý kraj, vysoce vyspělý. Jednoznačně. Kraj je patří k nejbohatší v Čechách. Tak ty tam cituješ tu Esku třeba. No jasně, a nejen to, ale prostě tak by, ne, náhodou tam vznikají Mozry. Prostě, no ale Karlovy Vary, Kinžvart, Mariánský lázně, Františkovy lázně, nejlepší lázně v Evropě. Ano. Pomalu, jo? A kam jezdili feudální dvory a monarchové a tak dále. Jo. Proto se tam všechny ty jmenují. A ty myslíš, že ty lidé... Jako, když, jakmile zmizí z toho kraje ty lidi, kteří to uměli, no tak prostě tak zmizí ten základní kapitál. A to znamená prostě základní kapitál, jak je známo, lidský. Že jo? Prostě ne to, jestli tam je Bůh ví co. Pardon, jenom než dám Ondřejovi slovo, ne? Zase jenom drobnou poznámku. Tam jeden z tvých účastníků salonu tam přece říká, ale zajímavý postřeh, který to trošku relativizuje. No. Že vlastně na té německé straně Krušných hor je to v ničem podobný. No jasně, samozřejmě. Je to právě i ten problém periférie a u nás je znásoben tím, že jak je Česká republika, speciálně Čechy, malá, poměrně jako malý území, kde je uprostřed jedno velké město, což jako takhle ne každá evropská země to má. Tak prostě když od těch hranic máš dopravy 100 km. Chápu. Jo, ale pozor, podobný... Což by měl být prostě argument, že se dá dojíždět úplně jako v pohodě. Jako to Sasko je, protože je to prostě věc toho východního Německa, jo. Byť jako ono, jak víme, jako tak to Sasko je zvláštní i prostě v Sasko je z východního Německa nejbohatší. Nejvíce prosperující část. Hele, na druhé straně, ale Dane, já si vzpomínám, když jsme navštívili česko-německé diskuzní forum ve Zhořelci, což bylo nádherně upravené město, jako překrásně. Problém byl, že tam nebyli lidi. Jasně. A když už tam lidi byli, byly to prázdné kulisy krásného historického filmu. A jediný lidi byli důchodci. Viděli jsme Zhořelec mimochodem, ale jako historické není Sasko, ale to je jediný úsek Slezska v dnešním Německu. Jasně, ale je to tahle část východního Německa, odkud odešli lidi. A viděli jsme tam jedno dítě za celý víkend a spoustu prodejen s naslouchadlama. Jasně, já vím, já myslím, že to není zas tak hrozný, jo, ale na druhé straně je to prostě jiný problém. Tam zůstali bohatí důchodci v Žitavě, ve Zhořelci. Jo, bohatí důchodci. Němci, kteří tam jsou staří, tak ty nemají hluboko do kapsy. Ne, to ne, zatímco ale je to mrtvý. No jasně, to jo, ale důchodci prostě v Ústí nebo v Chebu, nebo tak to jsou chudáci. Ne, jasně. Jo? Jako ty nebudou tam vést prostě ty zahrádky. Tam se nalilo samozřejmě extrémně množství peněz. Takže chci říct, samozřejmě víme o problémech, nebo ví se, kdo se od koho to zajímá, o problémech Saska, jakože tam odcházeli, všeobecně to má nízkou porodnost. Jo, východní Německo, Karlmarstadt, respektive Chemnitz, má vůbec nejnižší porodnost pravděpodobně na světě. Jo? Ne, vážně. Chemnitz má prostě nejnižší porodnost v Německu a pravděpodobně v Německu, tak bude, tam to samozřejmě drží jenom Turci, kterých tam ještě není dost, jo? Že je to tam jako v Chemnitz. Jo? No jasně. Ale je to hezký město, jako to má takovou blbou pověst, jako to, tam je všechno opravené a všechno je to, ale to je něco úplně jiného, než prostě v takových těch dezolovaných místech, jako na... Jak tě poslouchám, tak řešení z toho vlastně udělat luxusní domov důchodců, jako vidíme třeba v tom Zhořelci. Zhořelec na mě působil jako celkem luxusní domov důchodců. Jo, ale to prostě těžko tohle očekávat někde jako v Aši, nebo ne, tak tam se samozřejmě nalili obrovské peníze, Dane, ty byli z hlavy, kolik stálo sjednocení? Ale byly to strašné peníze. Ale jako prostě úplně crazy. Ale pravděpomně asi to uděláš něco jiného prostě s lidma, kteří mají základní vzdělání a Bůh ví, jo? Jo, no jasně, jo, ta struktura obyvatelstva. Lidi se základním vzděláním Bůh ví, těžko budou obsluhovat
prostě tak ty jsi zmínil tu další věc, která tam jako nepadla, že je tam velká míra té vykořeněnosti a skutečně je tam ten podíl těch jako nejnižších vrstev, je tam obrovský. Ale zase, vykořeněnost po kolika letech od 45. No, tak prostě máme to... No jasně. No ale ona se ti recykluje trochu. Tak ta vykořeněnost jako podle mě není. No a jak uděláš romského obyvatelstva za kořeněným obyvatelstvu? Já si vzpomínám na rok 1990, kdy jsem byl ještě na gymnáziu v Děčíně a všichni byli jako spolužáci nadšení z toho, co se děje a tak. A stačilo jedno vystoupení tehdejšího českého premiéra Petra Pidharta, který z Prahy těm lidem povykládal, že v Sudetech nebo v severních Čechách že nemají pocit ztotožnění s tím místem. A všichni ty spolužáci koukali na to, říkali, co to tady jako mluví? Odkud ten člověk spad prostě? Co on mluví o nás? Ví tady o nás úplný kulový. Jo. Já bych si tady s tím dával trošku hele, pozor. Počkej, ale Jirka má v jedné věci pravdu. Jako výskyt různých sociopatologických jevů v těchto regionech je větší. Je to pravda. Ten Děčín tam patří. Je to pravda. Možná tam můžeme říct jako námitku proti tomu, ale nevím, jestli to tak je, říkám to jako hypotézu, že určitý lidi zmínili se tady romská část, nebo teda část romské menšiny, taková ta, ze který jsou trošku potíže. Tak ale ty lidi by stejně kde byli, jo? A jestli se to tím poválečným vývojem jakoby nekoncentrovalo tady, do toho pohraničí a prostě tomu vnitrozemí to jakoby vlastně pomohlo. Jo? Jo, to je známá věc, že prostě, že se i v 90. jednak to platilo vždycky. Problém se vyvést a potom samozřejmě prostě kam zmizeli Romové ze Žižkova, kam zmizeli z Plzně a tak. Jo, zmizeli prostě někde jako ve vyloučených někde a nejvíc. Tak se konec konců, to je stará tradice, že v různý ústavy sociální péče a různý věci se od 50. letech sunuli někam na Varnsdorf a Friedland a tak, kde nebyli vidět. Jo, no tak prostě my jsme skutečně té republice mimo jiné ty Sudety posloužili jako odkladiště. Já jsem ráda, že jsme se prostě tím, že jsou kluci jsou oba dva ze Sudet, takže jsme se dotkli té podstaty, protože tohle je jedna z podstat babišismu. Ondřej, ty máš takovou výhodu toho nadhledu, k té domácí politice si psal spíš míň, jak se věnují zahraniční politice. Jak ty vidíš třeba celý ten fenomén Babiš teďka a jeho perspektivu, vývoj a tak, a pak už půjdeme k dalšímu tématu. Já bych se vrátil k tomu, jak Dan říkal, že je otázku, nakolik má ta spoura Vondráka vlastně, já vlastně ani nevím, nakolik jí myslí vážně šanci na úspěch, protože tam se ho Dan přímo ptá v tom rozhovoru, jakou má podporu, jestli ho samocenu. Říká, že si typuje, že má tak jako, že mu fandí tak 5 až 8 lidí. A potom je v klubu a potom je poznámka redakce, že poslanecký klub ANO čítá 78 poslanců, což podle mě je ukázka, že ani v klubu ta podpora je moc velká. Takže tak nějak trochu tuším, nemyslím si, že to má šanci na úspěch. A potom druhá poznámka, že on tam mluví o tom, že podle něj, kdyby Babiš odešel, tak sice jim padnou preference ANO, ale zároveň budou mít větší koaliční potenciál. A já si trochu si říkám vlastně, ale jaká bez Babiše, jak jako ten raison d'être je to ANO, protože bez Babiše jako on pořád mluví, že by z toho chtěl jako liberální středopravicou stranu, ale takových těch stran už tady máme několik. A v konkurenci jako třeba Topky nebo Lidovců, část ještě ODS, tak vlastně nevím, k čemu by takový jako ANO vlastně bylo, že třeba v tom Vondrákovi jako vidím jistý potenciál, že on by mohl udělat nějakou jako úspěšnou regionální stranu, něco jako mají, jako má Půta na Liberecku, ale úplně nevidím, jak by z ANO, pokud jako se s něho naopak nestane nějaká středolevicová strana, že v podstatě nahradil celkově tu ČSSD, tak nevidím, jako k čemu by ANO bez Babiše bylo. Hele, no, ty jsi jenom otevřel docela důležité téma, jestli ANO bez Babiše, jestli z toho něco jenom zbyde, tak Jirko, Dane, jak to vidíte vy velmi, velmi rychle nakonec. Jak vidí Karlovarský kraj. Co? Prosím, Dane. Jak, ptám si, Jirky, jak to vidí Karlovarský kraj. A pak předáme slovo do ústí.
Jirko, ty si myslíš, že ten spolek... Tak jako teď rychle, tak si uvědomuju, ODS bez Václava Klause taky dál... To je trochu rozdíl, teda... Počkej, proč? Proč taky, jako on byl jednoznačně jako... To je hodně dostý figura. Dobře, jo, modelově. Jo, modelově prostě, když přijde teda nějaký, jako je, ano, strana nebo hnutí, je to něco jako takový hybrid, ne? Já to považuji za prostě osobní stranu Andreje Babiše. No jasně, něco, jasně, ale strana přece on byla kdysi, nebo takhle ty klasické strany koncipované, nebo vznikaly kolem nějakého myšlenkového názoru, kolem nějakého... No a to byla přesně ODS, no, to nebyla strana, no jasně, kolem osoby Václava Klause, to je ten základní rozdíl. Dobře, to bychom se zapletli, jo, ale faktem je, že Václav Klaus tam si vymyslel, vytvořil, ty lidi se mu podobali, jo, v těch prvních letech. Podobali se, nosili ty kravaty a prostě mluvili jako on a byli tam malí Klausové, jo. A potom prostě, potom ta strana, potom z neznámých důvodů, nebo možná už neznámých důvodů, Václav Klaus ji opustil a ta strana nějakým způsobem existovala dál, ale už to nebyla ta prostě. Jasně, a ty si myslíš, že tohle... Ale zase mě tam chybí ta myšlenka. Ona prostě, já vlastně nevím, jaká to byla myšlenka, která byla původně antisystémová, jakože teda prostě všetci kradu, tak prostě tak kolem toho vznikne ta strana, že jo? Jo, my prostě tady jako nějaký spasitel nebo no, někdo, kdo... Já celý jako chvílem přicházím. Jo, a tak, ale to nestačí, protože prostě potom oni se taky už se stanou, taky začnou krást a tak a po 10 letech vlastně to je takový všechno rozbředlý a člověk se neví. Potom ne náhodou, prostě se objeví lidé jako Vondrákové a tak, prostě buď oportunisti nebo konjunkturalisti, kteří najednou zjistí, že vlastně musí zase přeskočit někam jinam, že jo. Dane, jenom jo. Ještě úplně, a už Babiše definitivně uložíme k ledu. Jak to vidíš ty? Ano, bez Babiše, krátce. Hele, tak jako, co říkali oba předřečníci, jasně, že to nemá, když si odmyslím Andreje Babiše, žádný ideový základ, ale já si teda myslím, že dělání předpovědí je takový jako biznis pro blázny trošku, jo. Takže bych tady svoje právo nevyužil. Tak, pojďme k velmi zajímavému rozhovoru Terezy Matějčkové, který udělala s německým sociologem Rosou, který tam mluví, on se věnuje fenoménu zrychlování času a pak tam zajímavě mluví o tom, jako co je to rezonance, že to jsou ty věci, které nás nějakým způsobem ovlivňují. Asi začneme třeba u Ondřeje. Ondřej, který jsi to četl a zamýšlel se nad tím zrychlováním času, nad tím, co Tereza píše. Uvědomoval jsi, že to je třeba, že ten člověk mluví o něčem, co ty žiješ taky, nebo že tě to nějakým způsobem, že skutečně pojmenovává důležitý fenomén té doby? To určitě. Ten rozhovor je velmi dobrý, velmi zajímavý, ale zároveň bych řekl jako velmi depresivní takový. Že fakt jo, na mě to řekl. Že teda působil, že to není úplně veselý čtení, zvláště když jako tam, on tam mluví o tom, jak se zrychluje ten čas a že v podstatě že individuálně s tím nejde nic moc dělat. Je to jako, že existují nějaké jako taktiky, jak tomu kachu zabránit, ale že vlastně celkově to je spíš tou společností, tím internetem, zkrácením a vzdálenostmi časovým a vůbec, a že to moc nic moc nepomůže a že on tam vlastně říká, že jak asi jediný způsob, jak se tomu bránit, jsem tam nadhozil, jak jako dvě možnosti, které jsou antisystémové a možná ne v tom, jak se o tom běžně mluví, ale jeden v tom, on tam mluví o nějakých těch farmářích, že dělal nějakou... No ne, on tam mluví v tomhle v souvislosti, že ti lidi mají pocit plného života, no, že si nastaví plného to, co života. Chtěli jako stihnout, no. Přestože nemají žádný volný čas a dává to do protikladu k fenoménu volný čas. Že? Právě, no, že, a že vlastně buď co tady ty farmáři, který vlastně mají jasně daný životní rytmus, protože se musí starat o ty zvířata, o tu farmu, vlastně celý život neměli dovolenou, ale jsou vlastně z těch lidí, co on zkoumal, nejspokojnější, protože mají jasný řád a potom tam dává vlastně, ten druhý příklad je vlastně náboženství. On říká, že z jeho zkušenosti taky to jako pomáhá, když že to dává člověku nějaký jako životní rytmus, že vlastně zvláště ten církevní kalendář je
dělaný tak, aby byl neměný na rozdíl od toho moderního světa, který se mění pořád. Tak to a z tebe mě... na tebe to působilo jako pesimisticky? Nebo no mě to působilo pesimisticky, že pokud člověk jako takový jako typický moderní člověk podle mě s tím až tolik dělat nemůže, mám pocit. Ale já jsem si z toho teda jako spíš jako odnesla to, že je prostě jak strašně potřeba strukturovat si ten čas. Tereza tam totiž sama vlastně říká, no já se ty svoje studenty, jo, naučí na filozofické fakultě, snažím vlastně jako zrychlovat, protože mám pocit, že oni nejsou jako příliš rychlý. Oni strašně prokrastinují. Říká tam, a Rozají na tom argumentuje hezkým případem s tou svojí nějakou studentkou, která místo, aby psala bakalářku, tak celý den koukala na nějaký kočičí videa. Jo, 101 kočiček, taky tady máme v redakci jednoho kolegu, který se na to rád dívá, a není tady. Já mám, jo. To mě připomíná, mám kamaráda, který taky studuje doktorát a se s ním dělám, že se jednou potom nedostudoval, ale on jednou já jsem se ho ptal, jako, jak dlouho to plánuje a on říkal, že co nejdřív. Protože si chce užívat jako prostě toho studentského života a že teprve až jako ze zákona mu nic jiného nezbyde, tak to chce já ukončit. Já ti hned dám slovo, čili Terezi na teze, napište bakalářku co nejrychleji, abyste mohli dělat něco, co zajímavého, tak myslím, že by se úplně s tím u těch studentů jako nesetkala s nadšením. Právě u těch studentů, že to je třeba fenomén známý z Ameriky, že to studium už přestává být o tom studiu, jakože člověk se naučit, ale je to víc jako zážitek. Ano. To jsou jako zvláště jako v těch party. Já vím, že četl jsem kdysi nějaký článek jako o americké univerzitách, na čem utrácejí peníze. A dost často to nejsou jako nový výzkumný centra, ale třeba jako aquapark pro studenty, nový bary, jako obří ty sportovní stadiony, kde chodí jako na ty fotbaly a tak, takže... Tam je třeba teda říct, že ty Američani si za to platí, jo. To je docela fér říct. Dane? Já mám dvě poznámky. Jedna je ta, že jak to Hartmut Rosa, jak to jak definuje náš civilizační model jako to, že jsme společnost, která, aby mohla zůstat taková, jaká je, musí neustále růst a zrychlovat se. Tak ono to teda není věc až posledních let, jo. To se pocit, že za našich životů se všechno zrychluje, tady prostě desítky let, jo. Já jsem teď nedávno čet, protože z úplně jiných důvodů, jak se občas píšel takovým tomu publicistovi Petru Žantovským, neplé s Michalem Žantovským, Petr Žantovský. A vždycky se mu třeba Jan Rejžek klade asi oprávněně mu vytýká jeho publicistickou činnost v 80. letech. Tak jsem se začal do jednoho textu Petra Žantovského z té doby a tady ten člověk v roce 85 tam píše o tom, jak se za poslední roky ten život strašně zrychlil. Prostě. Že to je něco, co jsme si před 10 lety uměli představit. Jo. Čili tady ten dojem je konstantní. Jo. Ten Rosa s Terezou tam nabízejí jedno takový trošku vlastně jako komplikující, nebo věc, která to trošku komplikuje, relativizuje a vlastně trochu vysvětluje, že v posledních letech k tomu pocitu toho zrychlování vlastně hrozně přispěje ty sociální sítě. Což ale může znamenat, že ty lidi vlastně jakoby jsou méně produktivní, jo, než byli. A mám dojem, Lenko, ty seš lepší na čísla, nebo na makroekonomické čísla. Ale mám dojem, že občas jako bývá téma v debatách v různých západních jako myslitelů, že produktivita vlastně už neroste. Tak ona vždycky roste nějakýma velkýma technologickýma objevama, těma disrupcema. A těch disrupcí třeba jako od vývoje internetu nepřišlo ze stolik. Jo? Jako teď je velká debata. Martin Weiss se tomu taky věnuje a bude se tomu věnovat i v příštím vydání Echa umělá inteligence. Tam samozřejmě se očekává, že by mohla přijít další nová disrupce, která by výrazně zvedla tu produktivitu. No, neroste tak jako za průmyslové revoluce. Tu ekonomika několik těch lidí, že? Který budou mít ještě víc času na. No, tak jako produktivita se počítá to, kolik vyděláš za den. Produktivita je celkem jednoduše spočítelné číslo. Tak je tam ještě jedna věc, kdy ten Rosa, on se na to trošku vlastně stěžuje, že jo, že ten, taková ta havlovská kritika růstu, že jo, že jakoby prostě. Ty vidíš, to jsem tak s něho úplně neměl, no, ten pocit. Já jsem jako to tam vyčet. Ale nevadí, jo, ale ty, která jako vrhám tady jako do debaty úvahu,
jestli to teď vlastně už nepřestalo. Jo, že teď třeba v Německu ve vlasti tady sociologa Rose, že jo, za loňský rok, tuším teda za rok 2022, spadla kupní síla, jsem četl asi o 4%, což jako... A u nás o 30%. No? Takže jako to bych jako Němcům spíš záviděla v téhle situaci. Ale kdyby se tady ten tak víš, model... je to daný tou inflací, promiň, jako no, velmi jasně. Rekordní. A... Zatím s inflací nikdo nic nedělá. Nevím, jestli se k tomu ještě dostaneme, už asi ne. V nějakém příštím podcastu, ale... to je na delší čas. Ale myslím si, že jakoby do debaty, jestli vlastně tady ta společnost růstu, jestli jí dnešní politická třída svou politikou, která vede k inflaci a taky moje oblíbený téma Green Deal, klimatický politik, jestli vlastně tady ten problém za toho Rosu nevyřešil, akorát se to stydí přiznat. Tak, poslední... No tak jako samozřejmě, když by se, já jsem proto, aby jsme se vrátili do patriarchální idyly, jo, o které tam on právě ji vidí teda na tom zbytkovým, na těch pár muzeálních případech farmátů, jo, nebo prostě zemědělců, kteří v Evropě už pomalu vymizeli, jo, kteří museli zasít a potom zase odpočívali, sklidili, zasili a byli zřídili se nějakým cyklem, který si neurčovali oni. Byl to přírodní cyklus, jemu, že podobný samozřejmě církevní cyklus, který vychází z přírodního cyklu. My máme v české literatuře klasické dílo o tom, a to je Babička, která prostě představuje nějaký patriarchální řád a vlastně je to celý je to napojený na právě na ten církevní, na tu svátečnost, na to, že prostě se tam neustále prostě něco slaví, církevní svátky, to je prostě náhrada, jako, můžeme to brát, jako, že to nejde o tu liturgii, ale jde o to, že prostě lidi vypnou. Že jsou donuceni prostě vypnout a prostě dělat něco jiného, než teda pracovat nebo tak. No a ale oni kromě toho ještě se mají taky na co těšit pořád. Přesně. Jo? Tam je důležitá věc, jako že se těší. Že vidíš něco před sebou. Že vidíš něco před sebou a víš, že to bude hezký. Jo? Což prostě modernímu člověku téměř jakoby se, ne, že by se neměl na co těšit. Konec konců prostě taky máme zbytky jako toho u Tak říká každý, Vánoc, tohle jo, ti každý jako psycholog říká, no, že je strašně důležitý, když jsi na dně, že musíš horizont a přesně musíš se něčemu blížit, jo, a víš, že potom až to, tak to bude hezký. My jsme to, nedá se, tak jako se ty sociální sítě jsou bezvadný na to, aby se z toho udělala taková kaše, jo, aby prostě... Nebylo nic ohraničené, nebyl pomalu den a noc. A zároveň tam máš to těšení v tom, že ti to prostě máš tu interakci, jo, prostě tu popsanou i chemikálně, že prostě ti to dává nějaký ty hormony, které ti prostě dávají libej pocit, když tam máš, když ti to lidi lajkujou, že jo. Když to, jo? A tohle, takže je to vlastně taková droga nějaká, taková divná, jo. Ale jak se z toho dá vyvlíct, to prostě nikdo netuší a pravděpodobně i ten rozatej naznačuje, že aspoň trochu si urvat toho svého klidu. Přesně. Jo? Přesně aspoň to. Říct si prostě a některý den skutečně nebudu nic dělat. Nebo budu dělat něco, co chci, budu číst své romány, jak tam naznačuje Tereza. Nebo, jo? Protože, nebo prostě jako jdu na tenis a nikdo mě, jo, nikdo si mi nedovolá. A vypnu telefon, jo? No, ale na druhé straně, jako my jsme asi ty poslední, kteří v něčem tak cyklickým, jako je časopis, který vychází každý týden, si tohle můžou dovolit, že jo? Naopak, my máme ten řád. A no, protože řád má i ten podcast výborně, a míříme ke konci. Dvě témata necháme posluchačům, že jsme si toho naplánovali víc, než jsme zvládli a zajímavá debata dvou komentátorů o Sudetech nám to trošku prodloužila. Takže Čínu a Petra Fialu necháme na příště. Dane, jenom ty jsi měl takovou drobnou malou kuriozitu nebo jako postřeh statistický, tak kdybys ještě mohl. Jo, tak ona to není jako drobnost. Drobnost je ten útvar, který jsem k tomu zatím vytvořil a splodil a tím se dostávám ke slovu plodnost. Protože to vypadá podle údajů Českého statistického úřadu, že v roce 2022 lednem počínaje dost skokově klesla u nás plodnost v České republice asi o 10%. Ty údaje jsou zatím do třetího kvartálu včetně. Čili do září 2022 včetně, na ty nové musíme čekat. A je tady hypotéza, která se nabízí, ale kterou nevím, jestli by vůbec šlo prokázat. A to je to, že to může mít něco prostě s tím, že byly vakcíny proti covidu jakoby dány k dispozici věkové kohortě rodičů. Tady ten problém
Už někteří lidi se o tom bavili od, tak řekněme, od prosince, kdy to číslo toho staťáku byla vidět. Teď to trošku rozpálil takový jako enfant, který byl české matematiky Tomáš Firs z Univerzity v Olomouci, který o tom napsal docela zajímavý text. Doporučuji na infakta.cz, jestli říkám správně ten web. Ten Tomáš Firs je vůbec zajímavá osoba. Já když jsem asi před 2 lety chtěl dělat salon, to byl takový ten poslední velký lockdownová doba, kdy nám vlastně zakázali jezdit přes z okresu do okresu a podobné věci, málem zavřeli průmysl na základě výpočtu některých matematiků. Tak jsem chtěl dělat salon mezi tady těma 2 matematickýma školama, který se potírali, a Tomáš Firs byl v tý disentní. A ty vládní matematici, jak i ty polovládní matematici vždycky říkali, tak s Firstem teda nikde, to je prostě, to je co šílenýho. Ale teď ten člověk formuloval hypotézu, že ten docela výrazný pád porodnosti může prostě s tou vakcínou nějak souviset. Ono se to neděje jenom u nás, ale děje se to v různých západoevropských zemích teda, nebo evropských zemích. Ondřej, správně, když jsme se o tom bavili, Ondřej Šmigol podotknul, že z Ameriky tady ten je zatím, že tam se tomu buď to vyhnul, nebo ho nehlásí. A co je zajímavý teda? Je to zajímavá věc, já nevím, já na to mám názor, já si myslím, že jsme zatím ve fázi vůbec jakoby konstatování toho jevu, jo, a teď je třeba, asi o tom pokusím v některým z příštích čísel prostě se tomu trošku podívat na zoubek. Výborně, a protože vždycky je potřeba se na něco těšit, naslibovali jsme toho teď čtenářům hodně. Dan se podívá na statistiky, příště do podcastu máme 2 skvělá témata. Já můžu ještě slíbit, že do toho přes příštího 22. přijde i Tereza Matějčková, ze které už jsem se na to už domluvila, do některého z příštích i kolega Martin Weiss, a příště už se moderátorského mikrofonu zase ujme Dalibor Balšínek. Moc se s vámi loučíme, těšíme se, že si k nám znovu najdete cestu, jsme vám velmi za to zavázání, a od mikrofonu zdraví Lenka Zlámalová, loučí se Dan Kaiser, Jirka Peňáz a Ondřej Šmigol. Naschledanou. A od mixážního pultu, abych použila Daliborovo slavné heslo, protože rituál musí být Václav Hnátek. Děkujeme.